1. března letošního roku nosila novela živnostenského zákona, která přinesla řadu změn do života soukromých podnikatelů. O některých změnách hovoříme s vedoucí živnostenského odboru města v Kralupech, paní Hanou Svobodovou. Za prvé teda změnou je, že úřadem evidence se stává úřad příslušný podle bydliště fyzické osoby. Pro právní zůstává stejný příslušný úřad podle místa sídla právnické osoby. Pro fyzické osoby se změnily povinnosti, které mají plní živnosti. To znamená, že výpis rejstříku trestů nyní platí pouze 3 měsíce a navíc musí podle paragrafu 6 zákona živnostenského po novele doložit podnikatel doklad vydaný územním úřadem o tom, že nemá žádné dluhy na daních, a to vlastně jakýchkoliv. Jinak přísněji bude posuzována i bezúhonnost, pokud bude podnikatel trestem vyšší jak 1 rok za trestný čin úmyslný, který spáchal mimo vlastně oblast svého podnikání, i to bude mít vliv potom na další platnost živnostenského oprávnění. Teď vlastně v poslední době nastávají, nebo první fází pro nás je přesun těch podnikatelů, kteří byli evidováni podle místa podnikání na jiných úřadech, a my zase předáváme podnikatele, kteří bydlí jinde a mají místo podnikání v Kralupech, na příslušné úřady podle bydliště, a postupně si ty podnikatele, kteří od 1. března budou evidováni na našem úřadu, budeme zvát, takže každý by se měl ve vlastním zájmu dostavit, abychom s ním probrali další znění zápisu jeho živnosti a jeho jako živnostenském rejstříku. Dále se mění u institutu odpovědného zástupce dost podstatně věc, která je vlastně novinkou. Ten odpovědný zástupce musí být, nejedná-li se o manžela nebo manželku, v pracovně právním vztahu s podnikatelem. Což bude určitě některé dost vážnou překážkou provozování živnosti zajistit potom takovéhle vztahy mezi osobou odpovědného zástupce a podnikatelem. U označení provozoven k žádné podstatné změně. Podnikatelé nesmí zapomínat uvést na označení provozovny osobu odpovědnou za provozovnu, identifikační číslo organizace a označit provozní nebo prodejní dobu. Jakoukoliv změnu týkající se vzniku nebo zániku provozovny musí ohlásit do 3 dnů a prokázat vlastnická práva. Vzbudil paragraf živnostenského zákona, který nařizoval vydávání účtenek při nákupu zboží nebo při prodeji zboží spíš a poskytování služby, je-li ta služba dražší nebo zboží jak 20 korun. Jistě všichni věděli, že parlament v zákoně o léčivech změnil toto povinné vydávání na vydávání dobrovolné, ale jenom v této souvislosti bych chtěla upozornit podnikatele, že tato novela o dobrovolném poskytování bude platit až na zákona o léčivech ve sbírce, to znamená, že až projde senátem, až podepíše prezident a dnem uveřejnění ve sbírce vstoupí tato novela v platnost a doposovat platí panovení na vydávání stvrzenek. Mohli byste mít v této přechodné době příjemnosti. Jinak bych ještě dodala, že pokud by někdo měl zájem o informace, které přinesla novela živnostenského zákona, může se dostavit k nám na živnostenský odbor v úřední dny třeba od 8 do 11, od 12 do 5, nebo zavolat na telefon 22 560. Rádi poskytneme informace, případně se může obrátit na živnostenský úřad Mělník. Děkujeme vám za informace, paní Svobodová. Těšíme se někdy opět na viděnou. Naschledanou.